stáří. Často začínám o něm přemýšlet více a více. Samozřejmě, jak děti rostou, člověk je více a víc unavenější a není to úplně jednoduchý. Tak já doufám, že jako pořád ještě šťastný otec šťastných dětí. Samozřejmě budou 10 let starší, děti už budou chodit do školy a já si myslím, že když budu mít pořád energii a na ty děti primárně, takže budu šťastný a to bude to největší, ten největší jakoby úspěch za těch 10 let. To už bylo před desítkami a desítkami let, takže už si toho dost tolik nepamatuju, ale vím, že jsem měl hezký, krásný dětství, byl jsem zlobivý dítě a bydleli jsme vlastně na kraji Liberce, na kraji města, takže ze mě bylo tak trošku vesnický dítě, nehledě na to, že jsem každý léto strávil u babičky na horách, kde bylo jenom pár domečků a pořád jsme lítali na kolech, lítali jsme po lese, po loukách. Takže dětství bylo krásný a moc dobře na ně vzpomínám. Můj nejhezčí vánoční dárek vždycky bylo to, že jsem mohl být s rodinou, se svými blízkými. A vždycky, když někdo přibyl, tak ten vánoční dárek byl o to větší nebo hezčí, ty Vánoce byly lepší. Hloupostí v pubertě já jsem se nakropil tolik, že vlastně ani to největší si nepamatuju. Hodně jich bylo, který byly velký. Nezaplacení je samozřejmě zdraví. Zdraví všech vašich dětí. A samozřejmě vždycky se říká, že peníze budou, my nebudeme. Takže to je nejdůležitější.